Vladimír Kazdimov. Jméno, které se stalo symbolem a legendou v krabí rodině. Poslechněte si jeho trnitou cestu až do prosluněného ráje v Lazy Links. Vladimír přemýšlel nad smyslem svého života. Chtěl lidem něco předat, motivovat je a udělat svět hezčím místem. V Lonely osamělý tápal v zákoutí své duše. Najednou to přišlo. Zrodil se nápad, kterému se rozhodl věnovat naplno a udělat všechno pro ten nejlepší možný výsledek. Vydal se na trnitou cestu. Zajel k legendárním vikingům, kde ho stvárnili a vznikl první návrh. Pokračoval do Fatal Fields, tam objevil tu nejlepší bavlnu. Zbývalo zajistit důstojné balení. Cíl cesty byl jasný – Vailingské lesy. Tady zajistil poslední důležitou součást svého plánu a zamířil vše zkombinovat do své domoviny v Lazy Links. Právě tady začíná společně cesta krabů a Vladimíra Kazdimova. Do světa na vaše přání vůbec poprvé vypouštíme limitovanou edici triček. Vladimír Kazdimov. Krabí vize je jasná. Kvalita, ne kvantita. Materiály, grafické zpracování návrhu a vyladění každého detailu. Na tom všem jsme si dali opravdu záležet. Triko ze 100% bavlny s Vladimírem Kazdimovem v hlavní roli a značkou Holy Krab Gang. Každé ručně zabalíme, přidáme poděkování a pošleme za vámi. Podpořte naši tvorbu a udělejte si radost. Limitovaná edice kvalitních triček Vladimír Kazdimov. To je jedinečnost, to je krabí rodina, to je Holy Krab Gang. Objednávejte na www.holykrabgang.cz.